modré hlavy dva přivítal. Konstatuji, že je omluven jeden Radin, v tuto chvíli je přítomno 13 zastupitelů, věříme, že to dorazí. Takže přistoupíme k volbě pracovních orgánů zastupitelů. Čekám na vaše návrhy, kdo bude hlasovat. Kdo je pro to, aby návrhová komise pracovala v sestavě? A teď to nejde. Pan Mikeš, paní Šestová, pan Hromada a pan Kolečka. Kdo je pro? Takže pro 13. 13. Zdržel se. Já teda pošlu, když dovolíte návrh, už jsem si myslím, to můžete rozdat. Ověřovatelé. Čekám na vaše návrhy, kdo je ověřovatelem zápisu. Já navrhuji Jiřího Sokora. Jiří Sokor. Paní Hana Bartíková. Navrhovala. Vladimír Kupánek. Ověřovatel. Já ještě navrhuji Růžený Urbánek. Kdo je pro to, aby ověřovatelem byla pan Bartíková, pan Cechor a pan Žeho Urbánu? 13, kdo je proti, nikdo, kdo je nikdo. Zapisovatelem ještě třeba dodat, že není nič. Připomínky k zápisu. Zápis je 2014. Tak. Vy se hlásíte? Já jenom bych vysvětlil, že tam je jedna procesní, v podstatě interní připomínka, je taková oprava, že usnesení vyvěšené na úřednice bylo správně a usnesení v zápise bylo to usnesení číslo 10/5/2015, co byla poslední věta. Čili my doplňujeme poslední větu, která zní, že se skupina bude sestavena do 28/2015, sestavení skupiny bude potěšeno do 15/9/2015. Tento text je doplněn. A to usnesení je vyvěšeno zápisu. Čili abych to akceptuje se. Akceptuje se. Další připomínky podal bakalář Jirka Sokol. Jsou zde uvedeny na dvou formátech A4. Je to body 1 až 5. Jirka potom nám může vysvětlit, jestli je potřeba tedy. Já myslím, že ty připomínky jsou relativně jasné, jenom je shodnou. Připomínka číslo 1, kolegyně Jelonéková žádala bylátočku uvést tuto část, která zápis nebyla. Podobně u bodu A jsem poprosil, aby bylo uvedeno, proč bylo zastupitelstvo veřejné, bylo to tam. U čísla 3 jsem měl spíš dozvěšku ohledně bylátočku uvést další vysvětlení, které si náležené byla, že to zákon pro rozhodování sázku je. A u připomínky číslo 4, tak jak máte teď u sebe tu přílohu, ve které je dáte z našeho jednání s panem magistrem starostou, na které jsme se dohodovali, o rozdělení, respektive o obsazení volitech do kontrolního výboru a do finančního výboru. Jak to minulé zápisu, asi to byla nějaká administrativní chyba, bylo uvedeno, že jsme požadovali většiny po výborech, což není pravda, ostatně je to v zápise, tak aby to bylo pozornuto v zápisu jasné, je to tak, že to tak je. Děkuju. Vy jste se tak hodně pousmávali titul, současný titul magistra bývalý nebo dříve udělovaný a dneska udělovaný titul inženýra je podobný, má úroveň magisterského studia. Já
Takže já se vůbec nezlobím, nejsem magister teda, ale to je v řádku. Ale teď konkrétně, ty už to Jirko říkáš pořád, ale já už vím, že to je zlý. Vítám paní inženýrku Nehasilovou, kolik je hodin? Tak. Konstatuji, že stav se zvýšil na 14 členů zastupitelstva. Ale připomínka Jirky Sochera řekl jenom jednou připomínku, názor, která se mě týká. Je to připomínka číslo 3. Kde se po mně žádá, že chybí kompletní zdůvodnění, proč se na posledním zastupitelstvu stáhnul záležitost hracích automatů. Tak obecně bez čtení řečeno, v té době, v tu onu pozdní hodinu, jsem konstatoval, pravděpodobně, ale jsem nepřeřekl, já jsem musel podívat, že máme 22.30 a protože si myslím, že je to opravdu pro diskutování, nedovolím si teď něco této věci rozhodnout. Ano, to je znova opakují moje vysvětlení, protože už byla pokročilá doba, cítil jsem značnou únavu ve 22.30, proto jsem nechal tento stáhnout a myslím si, že dnešní den budeme mít na to dost času toto diskutovat. To je moje zdůvodní, lepší nemám. Já říkám, že to nevysí negativně, jenom říkám, že tohle jedinou podpěvo stáhnout, tak se budu nám zhodnout. Jediný důvod, co mám nebyl, než je, že 22.30 už jsem byl s tím. Tak, my budeme teď hlasovat o připomínkách, čili co se týká připomínky zápisu 5/2014, kdo je pro to, aby byla... Nelze hlasovat, je to procesní věc, já jsem se domníval, že ho se hlasoval, ale doplníme. Já bych chtěla říct, že určitě bychom jako zastupitelstvo se k tomu měli vyjádřit hlasováním, neboť by to měla být součást zápisu. Ty skutečnosti, které jsou tam uvedeny, to není nic polemického. To je to, co lze prostě ověřit buď z nahrávky nebo z dokumentů, nebo z něčeho takového. Takže my bychom tam toto zapracovat měli. A ten první bod, který se týká mé osoby, to je taková historie, která se táhne vyšším zastupitelstvem již řadu let, že nejsou uvedeny skutečnosti tak, jak mají být. A v tom prvním bodu to je to, že se týká toho předcházejícího, ale já už jsem o to žádala vlastně minule a jako ověřovatel jsem tady na tom zastupitelstvu, které bylo v červenci, toto vyjádření podala. Čili se to opravdu týká průběhu toho červencového vyjádření, které samozřejmě mělo právo se vyjadřovat k tomu předcházejícímu. Takže já jsem jenom chtěla, aby toto bylo uvedeno, neboť to jsou všechno připomínky, které upozorňují na zastupitele i veřejnost na to, že zápisy nejsou vždy zachyceny podstatné skutečnosti. Pokud zastupitele chcete to opět odmítnout, je to samozřejmě na vás, kteří to odmítnout chcete, a na těch, kteří souhlasí, aby zápis odpovídal skutečnosti, tak aby hlasovali. Takže já bych nechal hlasovat o tom. Ne, ale myslím, že ještě mluvíme černý. Teď mluvíme černý, pančerka, ale nevadí. Já dávám návrh, aby jsme o obou připomínkách, o jedné skupině připomínek a o jedné připomínce hlasovali, ať je to čisté. Čili já bych si dovolil teda naformulovat, kdo je pro to, aby připomínka k zápisu takzvané doplnění číslo 10/5/2015 bylo akceptováno. Já jsem pro. Kdo je proti? Ano, proti. A kdo se drží? Tak, pak máme tu druhou skupinu, o které pravděpodobně bylo hovořeno. To jsou připomínky k zápisu 5/2015 pořadí 1 až 4, předkládá Jiří Sokol. Čili chtěl jsem se zeptat ještě dřív, než bychom o této připomínce hlasovali o akceptaci, jestli k tomu další zastupitelé máte něco, jestli to vlastně nám týká. Jiří se vyjádřil, nebudete. Takže kdo je pro to, aby byly přijaty připomínky k zápisu 5/2015 Jiřího Sochora pořadí 1 až 4? Kdo je pro? 1, 2, 3, 4, 5. Kdo je proti? Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Děkuji. Já, jestli dovolíte technickou, já děkuji kolegyním a kolegům, kteří popírají to, co je někde napsáno a podepsáno a co si čtou. Já jim za to velice děkuji za tento jejich osobní náslep.
A poprosím, aby bylo také uvedeno hlasování po jménu, tak jako hlasování. Děkuji za to, že to bylo. Já si tady můžu to. Chtěl bych konstatovat, že to určitě řekl, máte máme tu milou zápisu a faktickou chybu, tak to bych ještě tak jsme do toho zápisu prosím, že konstatuju, že milou zápis je faktická chyba. To se je to diskuse, bylo to asi je diskuse, diskuse je nahrána na zákonovém zařízení, takže ta diskuse byla asi příhodinová, to znamená, že... Tady jsou podpisy, které je tam vysáčí, ale já si říkám, musíme sádat, je to jasné. Přistoupíme k novému programu. Program jednání se stává se z těchto bodů. Bod číslo 1. Čerpání rozpočtu města za 3/4 roku 2015. Bod číslo 2. Přijetí dotací. Bod číslo 3. Úprava rozpočtu města 4/2015. Bod číslo 4. Obecně závazná vyhláška o zákazu provozování sázkových her, loterií a jiných podobných her na celém území. Za 5. vyhlášky o veřejném pořádku, za 6. usnesení zastupitelstva města 16/4/2015, 7. zprávy kontrolního výboru, 8. zprávy kontrolní zprávy finančního výboru, 9. umístění hlaviček, 10. podoba jízdního řádu, 11. změna jednacího řádu zastupitelstva, 12. umístění mobilní nové C, 13. oživení elektrické nápravky, 14. pracovní skupina pro strategický plán města a věření, 15. práce komisí rady města, 16. zveřejňování městských smluv, 17. od různé. Další návrh na doplnění Jiří. Já bych si dovolil, aby navrhnout ještě další bod, a to kontrola plnění usnesení rady a zastupitelstva. A to jako bod 13, aby to mělo nějakou logickou návaznost za body, které jsme jakoby navrhovali my. Je to s ohledem na to, že 9. září jsem já a následující kolegyně Jolna Krtová jsme posílali návrh tohoto usnesení všem členům zastupitelstva. Nicméně rada ho dopověděla, na program teď to není, tudíž bych si dovolil navrhnout tady ten nejlepištěný bod, který by zněl kontrola úkolů rady. Takže kdo je pro přijetí tohoto návrhu? Kdo je proti tomuto návrhu? A kdo se zdržel? Můžu mít ještě otázku? Jak je možné, že to nebylo projednáno na radě? Nikdo si nevyjádřil dokonce k tomu hlavě e-mail, že jste postupili, že jste to přečetli. A měsíc nebo jaký, tak to se nám nikdo nevyjádřil. Takže já se připojuji k tomu dotazu. To jde o mail, který jste dostal také 9.9. A v tom mailu všichni jste ho měli a já jsem dokonce, protože vím, že někteří to třeba moc nečtou, tak tady ještě bylo všechno jakoby tučně a potrženě a přesto 5 členů rady to prostě pominulo, úplně ten návrh pominulo. Tak já už nevím, jakou formou, jestli by tady kolegyně a kolegové, co nejsou členové rady, ale jsou z vaší skupiny, jestli by nám nějak mohli pomoct a poradit, jak to máme udělat, aby nám rada vůbec na nějaký návrh někde reagovala a aby to nedopadlo jako teď, že jakmile prostě něco my navrhneme, tak ani se to nepřipustí na program. Mě to teda připomíná metody úplně někoho jiného a doufám, že teda určitý snad nezačínají převládat na vším. Poprosím pana tajemníka, aby to záznamu dal, že aby tento bod byl projednán neprodleně na nejvyšším jednání. To, co přednášel teď kolega Sokor, ale jestli to teda mám zopakovat ještě. Já bych to neopakoval. Vyří Sokor, že to zopakoval. Děkuji. My jsme ale ve fázi, aby jsme to nerozhodili schvalování návrhu programu. A bavíme se o tom, proč teda vůbec na to nikdo nereagoval, když rada města na jiné názory teda reagovala. Takže přednesl jsem vám. Já třeba od vás odpověď, že jste si to přečetl. Ode mě ne,
Takže já prověřím, jestli ten mail nedošel. Jo, že třeba někomu nedošel, jo. Já jsem dostal, že spadne dostal. Za moji osobu konstatuju, že jsem bohužel nebyl. Nebyl, byl jsem 14 mimo Lipčice, takže jsem byl 9. září 1945. Pan tajemník ho taky dostal. Přáteli, mám zkušenosti. Já bych ukončil tuto pseudodiskuzi a ptám se, kdo je pro přijetí předneseného návrhu 1 až 17 jednání programu města. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Děkuji.